Ahoj, jsem Maki a vítám tady ještě Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme zase pol oby, kdy vlastně se nám roztahuje naše tyčka podle určitý velikosti. Doufám, že dneska nám to nějak nebude blbnout nebo tak a upřímně už teďka mě strašně štve tady ta limitka, kterou jsme měli vlastně získat už na poprvé, když jsme to hráli. Teďka jdeme do třetího světa a ještě k tomu, jak je to tam s promutím úplně... Nechci být prostá, ale překáží to ve výhledu. Hrozně to překáží. Já jsem spadl. Hrozně to překáží ve výhledu. Jdem se do toho vrhnout. Ani moc neslyším zvuky. Nějaký story. Cože? Moc neslyším zvuky, takže možná se to dám víc na hlas. Budeš muset, protože já slyším úplně v pohodě. Jo, teď už to slyším taky. Jinak mi přijde, jak kdyby to bylo nějaký story, protože jak kdyby jsme utíkali z vězení. Okej. Co jsi se jako smysmál, já to slyšel. Jo, ono ti to zabije, i když tam máš ty nohy, no tak to je pěkně hnus, to musí být jenom nahoře. No, takže se budu teďko smát já tobě? Ne. No to teda jo. No to teda ne, už ne, vidíš. Tak, já doufám, že se vám to bude líbit, protože nám se tohleto obyčko velice líbí a je to takový, no, něco originálního. Stresující. To mám jako... Aha. To je úplně jedno, to je prostě duha. Prostě jdeme po duze. Já jsem si říkal, jako kudy máš jít, no. Jako jo, no a zatím pokaždý vlastně ty první dva světy byly něčím originální, což se nám strašně líbilo, takže doufám, že i tohle bude něčím... Jo, jakože běž s tím... Ježiš. Tohle bylo originální. Tohle jako, bylo originální. Takže jakože nejdřív jsme vězni, utíkáme z vězení, teďko máme jak kdyby cestu kolem světa, protože jsme letěli a teď máme nějakou věž. Pravda, je to pravda vlastně. A v prvním světě jsme měli takovou zoo. A tady máme vlastně Eiffelovku. Yeah. Zvětš, dobrý. Tady to potřebujeme obří. Tady taky. Takže tohle se mi strašně líbí na tomhletom obíčku, že prostě to je furt něčím originální, že to není všechno na stejný brdo. Jako jsem tam někdo může říct, že to jsou random věci, co tady jsou prostě naházený, ale je to originální. Je to jako, fajn. Jo. Ano, tak, souhlasím, malý. úplně souhlasím. Ježíš, mě nabejde se tam, jo, dobrý, fuuu. A věc se tady tohle, tak co je tohleto, prosím tě? Jakože ta laserová věc, která jako se tak jako divně hejbe. Myslel jsi to? Jo, to jsem myslel, vůbec nevím, jako co to jako bylo. Jako jsem trošku si říkal, jestli se toho vůbec můžem dotknout. Tak si to taky zmenším, nikdy nevíš. Taky si tam zmenšíš, jo? Dobře, hele, já jsem to tam ještě neviděla, ale chápu tě, jo, tak naprosto chápu, rozhodně si to zmenším. Já nevím, jestli zabije to jako vždycky jenom, když se to dotkne vaší postavy, anebo i tý tyče. Já se právě bojím tý tyče, víš? Já se vůbec nedivím. Vůbec se nedivím. Teďka upřímně, vlastně se mi to úplně nenačítá, takže jakoby nevidím, jak to vypadá do budoucna, jakože dál. Jako jak je to velký, jo! Ty bogo, tak teďka jsem malem chcípla. Já jsem propadl, co se stalo? No, ona tam pak byla právě ta tyč a potřebovala to trošku větší. Já to měl úplně minimální totiž. Já to měla taky malý, ale to zvládla to. Nějak záhy. Tady prý máme být chytrý, no tak jsem zvědavý, co ti mají na mysli. Ty bogo, nevím, ale je divný, jak je to takový červený tady. Pak bílý. Jdeme rychle nahoru. A zase dolů. Tady si myslím, že nás už moc jako věcí nepřekvapí, jako něco originálního, asi si myslím. Bůh ví, třeba jo, ale třeba tady něco novýho bude. Ano, i to je možný, i to je možný. Co pak? Spadla jsem do lávy. Žádná novinka. I to je možný, že vlastně třeba nás ještě něco překvapí, ale já si myslím, že třeba už ne. Tohle to, co teďko tady je, tak to je originální, že se to s tebou hejbe. A to už jsme tam taky měli, myslím. Myslíš, já myslím, že ne. Já si myslím, že jo. Ale těžko nevím. Těžko říct, přesně tak. Tady máme cirkulárky. Tady to je nějaká továrna. Je. Jo, tak zabijete i to, když se to dotkne tý tyče. Aha, no jo. Ale no tak, kdy to jsem měla projít. Dobrý. Ještě posadí, mám to. Na tom dobrý. S Vendou stejně. Musíme zvětšit svoji tyčku. Ano, já vlastně jsem říkala, že si možná chci příště něco pořídit nového, ne? Jako měla bys, protože ty už máš určitě našetřeno hodně, já mám momentálně jenom 800. Já mám 2200. No tak to bys si měla něco koupit, jako. Tak si teďka zastavíme a něco si pořídíme. Já jsem zvědavý, co si teda koupíš, protože nevím, co, z čeho bys měla vybírat tam, no. Hele, ten šíp nevypadá špatně, kartáček na zuby, prosím. Jako taky jsem na něj koukala.
ten nehustý. Kupujeme, ano to, jo, už kví zpomalení. Mám kartáček na zuby. Modrý. Já mám tušku, ty máš kartáček na zuby. A jsem se spadl. Právě si spadl, já jsem to viděl, jak jsi tam zahučel. Tak mám aspoň něco originálního, škoda, že ten kartáček není oboustranný. Jo, že, jo. To, že by to bylo i na druhé straně, ale což jako co si budeme, kartáčky moc oboustranný nemáte. Pokud nemáte třeba kartáček teda pro psa, tam máte většinou oboustranný pro velký štětiny a malý štětiny. Ale tak mě to asi jako nevadí, jo. Ale bylo by to hezčí. A tak jako... Nedávalo by to logiku prostě, no. Jako, to je taky pravda. Upřímně ani nevím, kde se jako nacházíme, nebo jak jsme daleko třeba v tom obíčku, nebo tak. Teďka já vím, že tady máme možná finále. Ne. Už? Že to bylo takhle krátký. Já nevím, co tam je nahoře, já jsem tam ještě nebyl. Ty bylo fakt, že jo. Mašku, ty máš pravdu. To je konec? Tak tohle bylo echt snad nejvíc. Ježíš, čum teda ten kartáček, to je rostlý, jak je tam malinký. A teďka je to malý! Pini kartáček. Ještě Tomáš by si jako měl něco koupit. Jako jo no. Upřímně, tenhle ta stage, nebo tenhle ten svět byl asi nejkrasčí ze všech, co tam měli, což mi přijde asi, že je škoda. A zároveň podle mě asi už ten vývojář nevěděl, co tam má pořádně dávat. Jako, mně nejvíc přijde, že největší a nejdelší byl ten minulej, když má se to koupil Tomáš. Je to možný, vůbec nevím teda. Nějaký dominusy tam má. Počkej, co já bych si mohl koupit? Já mám 966. To už mám málo tam... peněz. Co to je, nějaká kouzelnická hůlka za 900? Mám si koupit kouzelnickou hůlku. Si koup kouzelnickou hůlku. Jako na jednu stranu můžu, viď? Jako teď už je to asi ve finále jedno. Jako jo, ale Harry Potter z tebe nebude. Čeho už mám kouzelnickou hůlku? A teďka by si byl jako v těch Simpsonových, jak je ten čarodějnický díl, kdy chodějí na, ježišmere, na to, do školy kouzelnický a jak Bartovi, jak Líza vlastně tam chce někoho proměnit a jak se jí ta hůlka udělá. Ježiš, to se ani nepamatuju. Asi nevíte, ale no já jo. Ten šíp je dobrý, ten se mi fakt ten líbí. Ten šíp je hezký, mě se líbí i ten malý kartáček. Je škoda, že to bylo takhle krátký, ale co se dá dělat? Bohužel asi pravděpodobně další stage už nebude, nebo další svět už nebude, což je taky škoda, ale co se dá dělat? Vážně. Přelíme domáky. Děkuju. Já doufám, že se vám to líbilo, je to škoda, ale co se dá dělat? My se uvidíme snad u něčeho podobného, nebo jinýho, to je asi jedno. Uvidíme se příště, mějte se hezky a čus. Čus.